Neviditelný inkoust profesora Balabána. Jo, jo, povzdychl si Kastelán Štětka. Kdyby tak člověk mohl omládnout o nějakých 30-40 roků, to by bylo. Já bych ještě na tomhle hradě vypátral spoustu neznámých věcí. Co například? Zeptal se Kopito, kterého každá zmínka o neznámu přímo fascinovala. Já mám dojem, že to, co se tu vypátrat dalo, jsme už dávno vypátrali ozval se skeptický mňouk. Nechci se chlubit, ale hradní podzemní chodby znám lépe, než náš vlastní sklep. Na starém hradě je vždy po čem pátrat, pravil kastelán a dodal tajemným hlasem. Ještě pak jste už někdy slyšeli o doktoru všech věd, profesoru Inocenci Balabánovi. Žáci Kopito a mňouk se na sebe tázavě podívali. Balabán, Balabán, lovil v paměti kopito. Zdá se, že to jméno mi nic neříká. Mně také ne, přiznal se bez mučení mňouk. Znám sice několik profesorů, ale ani jeden se nejmenuje Balabán. Kdyby šlo o šantrůčka, tak toho bych znal. Ten ztratil v naší ulici Brejle a Koperda mu je přejel na kole. Balabánovi, pokud vím, nikdo Brejle nepřejel, prohlásil dotčeně Kastela. Tento vědec žil v 16. až 17. století a drahnou dobu přebýval na dvoře císaře Rudolfa II., kde měl pověst velice nadaného alchymisty. A dovedl vyrábět zlato? Zajímal se mňouk. Tomu asi moc nešlo, pravil Kastelán. Historie nám říká, že císaři jednoho dne došla trpělivost a prohlásil profesora Balabána za zprostého šarlatána. Učenec byl pak předán katu mydláři, který mu na věčnou hambu uřízl obě uši. No nazdar, vydechl kopito. To by mu pak ty brejle stejně neměly na čem držet. Brejle ne brejle, ušklíbil se mňouk. Mě by hlavně zajímalo, proč tady posloucháme historku o nějakém podvodníkovi ze 16. století, když to nemá s naším hradem nic společného. Chceli snad pan Štětka tvrdit, že ty uřezané uši jsou tu někde zazděné, tak mu na to rozhodně nemíním skočit. Proč bychom se vlastně měli o toho balabána zajímat? Protože po svém potupení se uchýlil na náš hrad, vysvětloval Kastelán. Zde přísahal císaři Rudolfovi strašlivou pomstu. Uřezal mi uši, říkával, a to ho bude stát trůn. No, no, zapochyboval mňouk. Jak by si mohl bez bezuchý profesor trovnout na císaře? Leda, že by ovládal černou magii a postavili se za něj temné síly. Ani to není vyloučeno, připustil Kastelán. Není to však ani dokázáno. A tak se tím raději nebudeme zabývat. Jisté je, že v odporu k císaři nebyl profesor Balabán tak osamocen. Majitel zdejšího hradu, svobodný pán Kverka z Humpolce a okolí, byl rovněž zapřísáhlým nepřítelem císaře a snažil se různými intrikami dosadit na císařský stolec Rudolfova bratra Matyáše, který vládl v Uhrách profesora Balabána pověřili, aby vynalezl prudký jed, kterým by bylo možno Rudolfa odstranit. To jim staré známé jedy nestačily, divil se kopito. Tehdy používané jedy byly obvykle tekuté a míchaly se do nápojů nebo do jídel. Císařovi podávané nápoje a jídla museli vždy předem okusit ochutnávači. A tak bylo znemožněno otrávit císaře tímto způsobem. Císař byl však jedním z prvních kuřáků dýmky u nás. A tak byl balabán vybídnut k tomu, aby vynalezl dostatečně účinný jed, který by se dal smísit s tabákem. A vynalezl ho, zeptal se mňouk. To se s jistotou neví, stejně jako se neví spousta dalších věcí, pokračoval ve výkladu Kastelán. Pravdu bychom se dozvěděli, kdybychom mohli číst kverkovi tajné listy králi Matyášovi, ale ty číst nemůžeme. Zřejmě se nedochovali, hádal kopytl. Dochovali, triumfoval štětka. Jsou to však jen prázdné listy. Zprávy byly totiž psány neviditelným inkoustem, který vynalezl profesor Balabán. Adresát pak potřel písmo jakousi vodičkou a to se objevilo, aby po několika minutách opět zmizelo. Takže vidíte, že bez té vodičky je každý pokus seznámit se s obsahem dopisů marný. A vy o tom víte něco bližšího? Ozval se kopito. A neli, proč to nesvěříte nějakému odborníkovi? Vím, nevím, pokrčil rameny Kastelán. Před desíti lety tu byl jeden specialista. Jmenoval se Pazderka. Při měsíce se potuloval po hradě i v jeho podzemí a naznačoval, že už té záhadě přichází na kloub. Jednou se dokonce uřekl v tom smyslu, že jde pro vědecké kruhy o senzaci prvního řádu. Byl jsem přesvědčen, že objevil chemické složení toho neviditelného inkoustu. Jestliže ho objevil už před desíti lety, pak má na nás pořádného fóra, zamumlal mňouk. A navíc je to člověk s vysokoškolským vzděláním. Pazderka je už bohužel neboštík, sklopil oči Kastelán. Jednou jel na neděli domů do Prahy a havaroval. Měl takového malého fiátka. Dej mu pán Bůh věčnou slávu. Ale ten už to tajemství neodhalí. To je mi to, zesmutnil Mňouk. Ale jak bychom teď měli začít s pátráním my? Kdyby šlo o to objevit poklad nebo nějakou cínovou rakev, to bych si věděl rady hned. Ale neviditelný inkoust? Nebo ta tajemná vodička, dodal kopito. Vždyť vůbec nevíme, o co šlo. A o to vlastně ani nejde. Na to byste zřejmě nestačili, poučil ještětka. Ale ten pazderka, kdo ví z čeho, prý odhalil chemické vzorce těch lektvarů a někam si je poznamenal. Po smrti u něho nic podobného nenašli. A tak se dá předpokládat, že klíč k tajemství je dosud někde tady na hradě. Ale kde? povzdychl si kopito. Chemický vzorec na kousku papíru? To není jen tak. V podzemí je starých listin celé metráky, děl zachmuřeně mňouk. Než bychom to všechno vytáhli na povrch a důkladně proskoumali. Já vás přece k ničemu nenutím, jen jsem ochoten vzhledem k naší dlouholeté známosti poskytnout vám tu možnost, řekl Kastelán. Lehké to samozřejmě nebude. Kdyby to bylo tak jednoduché jako Facka, dal bych se do toho sám a na stará kolena bych se ještě proslavil. Mohu vám říci ještě jednu věc. Ten Pazderka se jednou odpoledne dlouho zabýval jedním brněním. Si na něm zanechal nějakou značku nebo co, ale já jsem na něm nic nemohl najít. Vy si myslíte, že vzorec poznamenal někde na tom brnění, divil se kopito. To zrovna ne. Ale třeba se bál, aby mu někdo jeho objev nescizil. A tak napsal půlku vzorce na papír a půlku mohl vyznačit na tom brnění, hádal kastelán. Ale. Kdo pak se v tom všem má vyznat? Kastelán Štětka se z žáky rozloučil a odcházel zvolna k hradnímu domku, odkud se linula pronikavá vůně králíka na paprice. Kopito s Mňoukem si vyměnili ustarané pohledy. Což o to, přijít na takovou věc, to by určitě vyneslo kopu slávy, pravil po chvíli Kopito. A to by se nám právě teď hodilo. Už se nám hezky dlouho nic pořádného nepodařilo, takže to vypadá, jako bychom přestávali mít dobré nápady. No jo, ale na tohle sami nestačíme, konstatoval skeptický Mňouk. To je práce pro regiment vojáků. No a, ozval se Kopito, my přece můžeme dát klidně dohromady 30 až 40 maníků nebo dívek. Stejně nám tuhle Mikesa vyčetl, že jsme individualisti, že nemáme smysl pro kolektiv a hrajeme si pouze na vlastním písečku. S celou třídou by to zřejmě šlo, ale pak se může snadno stát, že objev udělá někdo jiný než my, zachmuřil se mňouk. Objevitelem bude by čiště nebo podhajský a my ostroháme mrkvičku. To je sice možné, ale duší celého podniku budeme přece my, vysvětloval kopito. My budeme všechno inspirovat, organizovat a vést a tak nám nikdo nebude moci upřít hlavní zásluhy. Vedoucí je vždycky nejdůležitější. Když nějaká výprava objeví kostru mamuta nebo neandrtálce, nikdy se jako objeviteli nemluví o nějakém kopáči, který kosti vykopál, ale vždy je jen o vedoucím profesoru výpravy. A tak tomu bude i v našem případě. To vzalo Mňoukovi vítr z plachet a ten už neprotestoval. Naopak mu lichotilo, že bude spoluvedoucím tak rozsáhlé expedice. Druhý den mohli tedy se svými plány Kopito s Mňoukem seznámit celou třídu. Kopito vystoupil na stupínek, majestátním pohybem ruky si zjednal klid a spustil: Chceme vám tady s Mňoukem poskytnout nevýdanou možnost. Každý z vás může pomoci posunout naši vědu blíže ke světové špičce. Máte-li zájem, seznámíme vás s podrobnostmi. Jeho řeč měla nadšený ohlas. Přihlásili se všichni kromě sadimršky, který téměř se slzami v očích pravil, že musí doma pilně cvičit na housle, jelikož si jeho otec přeje, aby šel na konzervatoř a stal se virtuózem. Když byli všichni přihlášeni seznámeni s podrobnostmi, byl Kopito jednomyslně zvolen vedoucím výpravy a Mňouk organizátorem. První, co Mňouk ve své nové funkci rozhodl, bylo Moži budou ze sklepů vynášet všechny staré listiny a podobné neřádstvo, neboť se nebojí krys. Ženy budou cítit brnění a hledat vyritou část vzorce. Já přinesu z domova sidol, hlásila se Jindra Benecká. A můžu klidně dělat vedoucí ženské skupiny, neboť doma cítím kliky. Já taky cítím kliky, křičela Sláva Strejcová. A dokonce i kohoutky u vodovodu. Ženská skupina žádnou vedoucí nepotřebuje, rozhodl měl. Protože my s Kopitem na všechno stačíme sami a budeme jednotlivá pracoviště stále obcházet tak dohlédneme na to, aby práce zdárně pokračovala a budeme současně včas informováni o každém eventuálním objevu. Vy vždycky umíte najít nějakou pěknou ulejvku, vrčel čiště. Snad se přece nebudeme hádat byčiště, snažil se uvasit počínající spor kopito. Odpoledne se všichni svorně sejdeme na nádvoří hradu. Neberte si žádné slušné šaty, nebo se zřídíte jako čuňata a dostanete doma vynadáno. Ráčte vzít laskavě na vědomí, že ve sklepeních je plno špíny a že třídění brnění na čistotě tušatů také nepřidá. Všichni si vzali tyto rady k srdci a odpoledne se sešla na nádvoří hradu skupina skutečných pracovníků, na kterou kastelán Štětka nestačil vyvalovat oči. Na tohle, zašeptal a olízl si jazykem vyprahlé rty. Tohle jsem na mou duši nečekal. To, co vašemu pazderkovi trvalo tři měsíce, Vyřídíme my za jedno odpoledne, naparoval se kopito. My nejsme jen tak ledajaká třída. Na nás je stoprocentní spolehnutí. To rád slyším, usmál se kastelán. Dobře víte, že jsem vám vždycky držel palce. A masová expedice k vypátrání tajných vzorců mohla začít. Dívky a fyzicky méně zdatní jedinci se vrhli do hradních síní, kde na ně čekalo cídění mnoha kusů brnění. Elita třídy se kurážně vydala do podzemí hradu, aby tu odklidila všechnu tu letitou spoušť a vetež. Všechny papíry a listiny nahoru na nádvoří, velel mňouk. Nesmí tu zůstat ani lísteček. Co kdyby to byl právě ten, který hledáme? A co ty tle od cementu ty taky? Tázal se jedovatě byčiště. Jistě, odpověděl kopito. Nevíme přece, kam si ten pazderka své poznámky schoval. Pracovalo se plným tempem, a tak na nádvoří rostla halda papíru a různého harampádí přímo před očima. Za dvě hodiny bylo ve sklepeních jako vymeteno. Tak a teď teprve přijde ta skutečná badatelská práce, oznamoval všem přítomný mňouk. Pečlivě probírejte lísteček po lístečku, prošťourejte důkladně každý možný ukryt a každý záhyb. Ty, dohlížej tady, já se jdu zatím podívat na to brnění, řekl mňoukovi Kopito. To bude zřejmě taky pěkná fuška. Leštící brigáda nezůstala nijak pozadu a všecko v síních jen jiskřilo. Tam co? uvítala Kopita Jindra Benecká. Všechno se leskne jak benácká zrcadla. Takhle vyleštěné to tady zřejmě už dlouho nebylo. Co pak vyleštěné? brúčel Kopito. Hlavně, abychom objevili ten neviditelný inkoust profesora Balabána. Z těchto starostí ho vytrhl pěhovací žák Zádrhel který mu udýchaně vyřizoval. Máš i s mňoukem přijít i hned ke Kastelánovi. Kastelán je už očekával, ale tvářil se ku podivu velmi nejistě, ba přímo provinile. Nakonec za sebe vysoukal. Mládenci, píhli jste mi jedna báseň. To už vám mohu říci, o co jde. Na hradě se má filmovat středověký dobrodružný film a filmaři požadovali, aby pro tento účel bylo vše dáno do pořádku a aby bylo vyklizeno i sklepení, kde se právě mají odehrávat ty nejnapínavější scény. Mohou si prý najmout i placené brigádníky. A tak jsem si myslel, že byste si jistě na školní výlet rádi něco přivydělali. Ale aby to pro vás bylo zajímavější a romantičtější, vymyslel jsem si tu historku s profesorem Balabánem. Doufám že mi ten malý, dobře míněný podvod odpustíte a přeji vám, abyste si školního výletu dobře užili. Kopy to s mňoukem stály před kastelánem jako opaření. To je tedy podraz, vydechli nakonec. Jak my to teď třídě vysvětlíme? Nebojte se, řekl s úsměvem kastelán. Já už jim to vysvětlím. A ještě je poprosím, aby ten papír a hrampádí odvezli do sběrny. Tam za to nějakou tu korunu taky dostanou.